Čau lidi, takže teď je jednoduchý plán. Máme tady lašťovku. Víte tam ten most. Víte, co se musí stát. Lašťovka až dolů, Raga se bude chytat, probude mu to takhle rukou, skrz na skrz. Teď jo, pro vás. Sačte se. Kurva, nechytil jsem to, lidičky. Nevadí, ale aspoň jsem se dotknul za letu. Tyjo, dal jsem to, lidi, dal jsem to. Přesně tady se vyfotila fotka na banér, nádhera, ne? Tuhle zimu, kokos. Tady se skejtovalo, to byla sešna. Dominiku, stávej, ne? Hej, stáváme, Dominiku. Hej, Dominiku. Vstáň, ne? Tak pojď, ne? No jdem, ne? No stávej, ne? Dominiku. Vstáň. Dominiku, už je ráno. Hej. Hej, Václavík. Kámo. Hej. Dominiku. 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 Kámo. To není normální. To není vážný ani. Stávej, vole. Cože? Vstáváme. Kolik je vole? Počkej, je. Cože? Co je moje? Jaký co, Mare, nakážeš? Nakáže. Tak co, budeš vstávat, Dominiku? Počkej, Mare. Cože? Zopakuj to. Vstáváme. Byla, čau kamarádi, dneska ho stříhám nějaká ty hrnec. Tady má hezkou hlavu. Bleď, jobaný karaš. Takže dneska dostane nový herkat a bude to herkat hrnec podle tady z toho hrnece. A vedmu takhle nůžky a jedu. Ty suka jobaná je. Oho. To je mega vtipný, ale na tý kameře spíš v realitě tolik ne. Ne, jako první pomijem ty vlasy vodu. Jak jsi? Ještě je hodně. To ne. Ty máš hodně kudrna. Jo, to je pravda. Kurva. Tady to zastavte, já jdu někoho natočit. A takže teď nám dáme tenhle hezký kýbl a.k.a. hrnec na tuhle velice povedenou mokrou hlavu. Teďka budeme potřebovat tyhle nůžky.
a můj pomocník Dominik bude držet ten hezký hrnec. Se nepíchni mi do volka, more. Počkej, vole, hlavně bacha na... More, přestaň teď. Musíme mu to srovnat, bacha na uši, vole. To vidíš, že to? Bacha na oči, more. Opatr na práci, kamaráde. Ej, strojá se to velice dobře. Má úplně hezký mokrý vlas, jak skůřovaný špagety. O kurva. Nechceme to sundat, bude mít mluvat. Vypadáš mnohem líp, kámo. Ale nech si to takhle, kámo. Tak vypadám. Dobře, líp než předtím. Počkat, já se podívám do zrcadla. Ale nech si to i vzadu. Kolik vypadáš jako... Jako kámo Trevor z GTAčka. Ale to bylo se jako se povedlo. Já si myslím, že to je docela dobrý, no. Kámo, tak to nechci. Hej, ale je to hry. Nech si to vzadu hlavně. Ne, kámo, to je nejlepší. Hej, ale takhle to vypadá mega dobře, už jenom mám uleta, jako. Kom, tak se pojď. Budem ti tady uděláme tady žiletko vlastně, no? Která musíš... Počkej, pokračujeme. Nevymýšlej. To je práce. Nechte mě našeho kamaráda ostříhat. Nevíbaj se, ale. Moc až kubeš. To jsem půl jak svině. Já, co děláš, vole? Ej, vydrž to, ne? Držte mě radši, vole. Počkej, to je na křivo zase ten herne. Drž to. Au! Narodnej! Prosím! Veď moj sa jebieš! To mám! Už to! A nehbej svoju hlavu! Já si myslím, že dobrá práce má hezký mluvit vzadu. Má hezký mluvit. Mám trošku tady nepovedený. Ale jinak povedlo se to dobře. Potřebujeme to ještě... Počkej, počkej. Ty suka. Blять, achujena. Prическa. Pokračuj. Zadu, zadu. Zadu, vypusti. Ahoj lidi, dneska už je další den, jsem tady sám,
včera jsem dostal ostříháno a my jsme to nedotočili, protože moji kamarádi šli ven a šli nahánět bezdomovce. Kde jsi mám rád za svým městem? Do piči. Tak je život. Život je krásný. A takže teď jsem tady, abych vám ukázal, jak dopadl můj haircut, můžete to posoudit. Počkejte, já si to učešu. Dobrý, ne? Thank you.